Hele, někdy bych se chtěl podívat na Maledivy, co? Pošlete mi video Taryho, kde prostě půjde na hotel v Maledivách, nebo co jako? To je crazy. Tak dva županiče. Zajímal, na jaké části toho ostrova byl? To se tam někde? To je jak obrovský. Tam byl kde? Počka, to tam byl jako teď? To je nový video docela, to OK, tak to se podívá, chlapci. Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u mýho novýho videjka. Yes. Dneska tu máme hotel tour 5 hvězd Mauritius 2022. Naše dovolená, já, Stáňa, Aika jsme tady. Pokud se vám video bude líbit, dávejte lajčík a já vám dneska ukážu, jak to vypadá na našem hotelu, kde jsme ubytovaní all inclusive 5 hvězd Mauritius. Schválně, co na to říkáte, dolů do komentáře pište vaše názory a jdeme na to. Ten hotel si rezervuješ, záleží kolik bude stát, ale já jsem... Ale jako ty vole na Mauritiu jsou tu ubytování hodně levný. My jsme ubytovaní zde, prosím pěkně, máme tu dezinfekci. Ježišmarja, hned na za... Jako je nejhorší, že já nemám řidičák a Mauritius je jako dobrý, když máš auto, no, protože jako on ten ostrov je docela dost velký. Začátek videa se takhle pocákat, místo klíče tu máme klasicky kartu. A? Vkládáme, objevíme se světílko, můžeme otevírat. Cyberpunk. Ne, nemůžeme, kámo, já to kašlu. Horší začátek videa jsem fakt nikdy nezažil. Katastrofa, fuj. Svít zeleně. Dobrý. Vcházíme. Nejdůležitější věc na hotelu, máme tu zvonek. Poslouchejte. Zahrajeme se na Českou poštu? Dobrý, hlavně, tam nejsou. On dělal, tady právě udělal zvonkohru sám na sebe, to je topke. Teď, tady máme takovej sáček, plný písku. Do not disturb, jakože nerušit. Make the room please. Jo, uklidit pokoj. Takže takhle to dáváme z druhé strany, když chceme uklidit, nebo když chceme, aby nás nerušili, jo, ať pochopíte systém. Máme pětihvězdičkový hotel a to znamená, že nám dvakrát denně tady uklízí, což je jako super. Poslou nám Takhle často se uklízí, ale na každém hotelu ne, nebo minimálně od nějakých tří hvězdiček jsem to vždycky zažil, že jako se uklízelo fakt každý den a klidně dvakrát denně. Vždycky, když se tam nechal, zavčas otočený to, že chceš, aby ti uklidili. Hostel a tak dále, ručníky vymění, no prostě jako super. Jednou denně? Jenom jednou? No dobrý, ale ty vlastně nedokážu představit, co za bordel bys musel dělat, aby spotřeboval, aby ti uklízeli dvakrát denně. A chápu, dobře, děkuji, že to může hodit. Nemůžem si stěžovat. Takhle vejdete do pokoje. A vpravo je Aiky boty, krása, krása, no nic, soustředíme se, vpravo tu máme koupelnu, prosím pěkně. Můžeš ta koupelna větší jak můj obývat? Po levý straně máte krásnýho nádherného kucáka. To je jenom iluze optická, okej? Okay? Zrcadlo takhle svítí, vidíte ze záru pěkně. Naše věci, to jsou naše věci, co jsme si přivezli. Takový bordel, prostě kosmetika a tak dále, tady cígo se dobíjí. Tady prostě světlo, zapínáme, vypínáme. Takhle vypadá šatna. Ukážu vám, když tak, jo, moje spodňáry, to jste chtěli vidět určitě. Ať máte představu, prostě čtyři šuplíky, žádný geniální plány tu nejsou. Tady kdybychom chtěli třeba cvičit jogu, tak nám dali tady prostě podložky. Co to zase je? Podložky, takový karimatky, jo, dvě. Máme tu trezor, prachy, prašulky, YouTube money uvnitř. Tady mají takhle ramínka už v ceně. Tam bych schoval chat archivy, fofolky. Tady na odkládání prostě... Tomu se nikdo nesmí dostat. Prostě šatu a td a td. V ceně samozřejmě tyhle dva županiče, vana, jo? K vaně máme klasicky hadici. Jak pěkná vana, ty vole. Můžeme pustit vodu, jo, ať to vidíte všecko, jo? Normálně na koupání, sůl, koupelová sůl. Pak tu máme kysličky, ajky, věci, tady máme. To bych snědl z toho důvodu, že mi chutná sůl, ne z toho důvodu, jsem tlustý, já si žral bych všechno. Máme na pláž, to jsme si tady pořídili na hotelu. Ručníky, styl věcičku. Normálně to tady jako není, jo. Ale takhle si to sundáte. Jo, sušení prádla, chápem. Respektujeme a fixujeme, já doufám, že jo, poslouchej dál. A máme tu také zrcadlo. Jinak chat. Dneska mi přišly krabičky, takže od zítra začínám krabičkovou stravu a co jsem koukal na ty jídla, co jsou uvnitř, tak to je docela chálka, ty vole, že se ráno těším. To velký zrcadlo, jo, sledujte, jedno umyvadlo, druhý umyvadlo, zrcadlo na beďary, ježiš, tam se radši nedívejte. Mají tu takový skleněný prosklený dveře prostě na WCčko, klasický záchod a bidet na mytí zadku a tedy. Push down slowly, hold and pull, když jste hotový, sledujte. Jiný systém než v Česku, držíte, splakuje se, teď to pustím. Jo, jiný trochu, jiný. Tady máme šuplík. Koch, to je crazy záchod. Máme tam fan, jo. To není náš fan, to je hotel. Ty vole, já mám skoro ten stejný fan. Hotel fan, jo.
Tady nám dali sirky na zapalování těch svíček plus balkon. Review záchodu, jako dobrý, ale ten záchod se není zlatý, čede, ale co spím. Moskýto, jo, proti insektu, špinavý prádlo, můžeme tady v tom nechat prostě. No to už nějak John Marianek lová, moskýto proti insektu, bratře. Tady před... Ještě za to dodat, vole, a jedeš. Před pokojem nebo jako v pokoji, a tady je ceník napsaný, kolik co stojí vyčistit, kdybychom chtěli vyčistit. Třeba t-shirt 200, takže 100 korun stojí vyprání trička. Pak tu máme váhu, prosím vás, pěkně. Aha. Ovšem, ta váha nefunguje, jo. Ta váha prostě nefakčí. Tak to je hodně unlucky. Odpadkový kout. Na to stoupil někdo napapanej. Vedle je sprchový kout. Opět prosklený, hezký. Máme to tady jako pěkný. To je od hotelu daný. Šampon, kondicionér a sprchový gel. Jedno, druhé, tímto stylem. Říká, tohle teď voda. Čet, já jsem přemýšlel, že bych na hlavní kanál udělal tak nějaký review, že vždycky kdybych jel někam na dovolenou a bylo by to nějaký trochu víc exotický místo, kde jsou třeba levnější hotely a měl bych tam nějaký hezčí hotel, tak bych taky úplně udělal epickou recenzi hotelu nebo něco takového a bylo by to úplně geniální, že já bych si užil dovolenou, plus bych tomu měl content na hlavní kanál. Bylo geniální, já co jsem koukal třeba to video od starého, kde natáčel review na nějaký hotel na Maledivách, tak to má třeba 2 miliony views, to mu regulárně třeba zaplatilo celou tu dovolenou, prostě to je geniální, ty vole. Musím udělat. Vyloženě chat, v lednu vám říkám, Maledivy, v business class, chlapci, dvě videa, zaplacená dovolená, zcela jistě. Jo, hotovo, nic víc tady nemáte. Koupelna je celá, nic víc tady není, nic moc, já vím, ubohý. A jdete dál. A vpravo co? Video určitě vydělá více jak 1000 korun, chat, fakt. Opa, tu vidíme. Kávovar, kámo, nice. Tak, tady máte náplně, sledujte. Máte tu cukříky a máte tu náplně prostě do kávovaru. Máme tu, tyjo, na šampaňský tady máme normálně. Skleničky pěkně na šáňo, mňam. Pak tu máme samozřejmě na čajík takovýhle, pak tu máme jednu lžičku, jsem ztratil, no nic, potom to se stává. Tady máme další asi na víno a skleničky na že vodu. Že asi na víno. Tady máme, ooo, to je luxus, cože, tohle jsem se ani nevšim, lidi, hošku, kastrou na vaření, masakr. Tak a tady můžeme udělat kávičku. Sledujte, jak to funguje moc. Tak, že ať si rozbalíme náplň do kávovaru, šup. Dáme si sem náplň. Když si můžeš dovolit dovolenou za 1 milion, no jasné, čet, vypadám, že se chci zadlužit. Zavřeme to. Dobře, pojďme si to na tohle patro. Další blok, kdyby to byl Bay, tady by vzal v realitě nějaký 3hvězdičkový hotel, jenom by vypadal dobře. Dobře, sledujte, co je v druhé části, jo, ty skřínky. QR kódy, jo, různý. Okay. A tady nahoře máme cení. Jo, to my, když jsme byli na Ibize, tak tam reálně měli menu v restauraci tak, že tam byla prostě kostka a na té kostce si měl normálně vytesaný QR kód, to bylo hrozně hustý. Co, kolik tady prostě stojí, prosím. Byla to dřevěná kostka prostě. A tady máme různý prostě alkoholy, čipsíky takový, to asi znáte, Pringlesky, arašídy nebo co to je, buráky, otvírák, to se hodí, čaj, cool, míchátko na drinky, vidíte to? Nice. Tohle horní a pak tu máme ledničku, takovou hodně mikro ledničku, ale sledujte, máme tu Snickersku, máme jo, cože? Bountyčko, juicyky, míčka, MMMs, tady máme různý vína a tak dále. Nejlepší je, že v moment, kdy si z toho minibaru něco vezmeš, tak tě zkásnou tak o 2 kila. A tak dále. Všechno, co z minibaru zmizí, tak si člověk, ten návštěvník musí platit, jo? Podle tady toho přesně ceníku, tak, jak jsem říkal. Okay, ještě. Ne, asi co tu je? Ty vole, 5 hvězd, ani není free minibar. No kávu, samozřejmě každý den nám nosí takhle vody. Ty jsou v ceně. Na těchto láhvích je zajímavý to, prosím pěkně, že tady píšou bottle made from... Chat, kdo z vás by si vzal vodu z minibaru za 100, prostě dosáhl, kdo by to dělal? Plants, vyrobeno z kytek, jo? Proč má tu tyčinku v lednici? Já nevím, možná protože tam celoročně 30 stupňů, a kdybys tu tyčinku nechal na tom pokoji venku, jak se ti rozteče. Ty vole, jenom jako takový nápad. Máme tady zajímavý, hodně zajímavý obraz. Zrcadlo, obří zrcadlo, já jsem strašně černý, já jsem strašně... Jo, what the... Tady? Je zčerná na tý dovolení, se na to podívejte. Ten jo! Ksit. Teď se přesouváme do ložnice, prosím pěkně, jo, dámy a pánové. Jo, tady, cože? Tady máme ovládání od topení. A.k.a. klimatizace číslo 1. Tady se fouká odsáď. Pak tu máme klimošku číslo 2 tamhle. Ovládání leží tamto bílé. A pak tu máme ještě takový ventilátor, který bych mohl určitě pustit. Pouští se tady tím.
Fakt jsem se lekl, že řekne na ten, něco na ten ventilátor, že je černý. Ty vole, já se nevěděl, jestli tohle dám na YouTube, ale po tomhle to na YouTube jde i s klipošem černo, jistě. Jo, abyste viděli, že fakt funguje. Postýlka pro malou, to je jasný, to tady musí prostě být. Malá A spí zde, my spíme se Stáňou tady. Obraz nějaký zase pěkný prostě design. Máme tady takový se Stáňou tady. Co to je? Proč to hledá jako ty proč to vypadá jako ty znaky, co jsem hledal včera v mortuary asistentu? Obraz nějaký zase pěkný design. Proč je to všude? Máme tady takový noční stolečky. Samozřejmě prázdný, můžeme si sem dát, co budeme chtít. Malá dostala takovýho hezkýho ptáčka, jejich národní symbol, Dodo. A, takže postýlka, to už je jasný. Hele, dostali jsme papuče, takovýhle obyč papučky, jo? Co je tady? Tady jsou takový reklamy. Každý večer dostáváme takovýhle čokoládky. Ty tady jediný člověk, který jsem viděl, že je nadšený z reklam. Good night, vidíte? Pak tu máme samozřejmě funkční telefon. Jde se na prank call. Jdeme potrolit recepční. Fakt funguje, jo? Oni už mi z recepce skrz to volali. No a v ložnici máme ještě takový jako příjemný křesílka, měkoučky. Dobře se v nich sedí, ale ty operátka mají... To byl pták Dodo, jako ten Fortnite youtuber. Čer, já vás prosím. Takový kuzoučky, takže se mi tam jako z toho padá celkem ruka, jo? Takže jim napíšu negativní recenzi. Kecám, tohle dostáváme darem. Takový hezký Shanty Maurice, tady jsme v tomhle rezortu. Dostáváme každej takhle. Nějaký ovoce jsme dostali, takže tady žereme občas ovoce. A upřímně tady žrádla je tolik, že tohle co ani nestihneme sníst, jako, ale to je vedlejší. Pak tady máme nazbírané šutříky různý, mušle a td. To sbírá Stáňa s malou. Hodně je to jako baví. Máme tu libový posuní dveře, ty jako jsou fakt vytuněný, koukejte. Ty vole. Takhle z jedné strany přisunete, z druhé strany přisunete. Pak když chcete fakt jakože tmu. Dobře otevřený bejvák. Tak stačí závisy blackoutový. Jo. Zatáhnete. A skrz to prostě není vidět, jo. Je fakt tma brutální. Ten Fortnite youtuber jsi ty v utajení. Tma. Ježiš, ahoj tady, nazdar stí. To si nemůžeš odvést ty mušle. A on tam neříkal, že chce, ale odvíst, ne? On je tam jako, hele, my jsme jako, třeba když jsme byli s Klárou na dovolené, jak jsme jako taky dělali, jsme třeba sbírali mušle, dávali se jako do pokoje, jen tak, a pak jako na poslední den jsme je hodili zpátky do moře, jako jasný, no vzít je nemůžeš, no. Na letiště si vzít nemůžeš. Jiné, nazdar. Tohle je jasný, jo, ještě vám udělám nějaký záběr. Tak, ať víte, jo, chápeme? Jo, to je vončo. Super, super, super. No, a teď vstupujeme na balkónek. Zavřem si tady takhle hezky dveře. Jo, tady máme ložnici. Nebo samozřejmě můžeš, dokud tě nechytí. A tady balkón, tu lehátko. Jedno samozřejmě, nevím proč jenom jedno, ale bohužel. Tady máme stoleček na posazení. Zase ozdoba. No jistě. A máme tu, prosím pěkně, popelník. Svíčku. A proti komárům takovýho hada, který se asi zapaluje. A ještě vám ukážu výhled, ukážu vám možná ještě jako stropek, to jako vypadá nahoře. Nahoře to vypadá takhle nad náma. Crazy dřevo. Prosím vás, ať něco vidíte, ať víte, tak. Výhled. Přímo u pláže, no jistě, no jistě. Prosím pěkně, vypadá takto. Jo? Tam bych si zaplaval. Výhled po druhé. S trošku malým přiblížením, ať jste v obraze. A Stáňa nám může zamávat. Ahoj Stáňo. Mává tady po miliontý nazdar všichni, ahoj kis. Kávička hotová, no jo, já jsem na ní úplně zapomněl. Mňam, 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 kávička. Kávička. Tasty. Co je ale super na Mauriciu, co já jsem koukal. Tak se vám nikdy nestane, že by vám něco jako extra bránilo ve výhledu, protože maximálně se tam prý hotely můžou stavět do výšky palm, co jsou toho hotelu. Což je jako hustý, no, že tam jako nemůžou být žádný výškový budovy nebo hotely. Kávička hotová, no jo, já jsem na ní úplně zapomněl. Mňam, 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 kávička. Kávička. Crazy, jdu se napít vody. Já se s vámi loučím, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupaťoučkých videí, doufám, že se vám líbila tenhle ta rychlá hotel tour. Určitě prosím pěkně napište dolů do komentáře, co říkáte na ten hotel, na to, že to je 5 hvězd, jestli jo nebo ne, jestli to stojí za to, ne. Každý máme nějaký názory, tak se vyjadřete dolů do komentáři, sledujte mě na TikToku, na Instagramu, prosím pěkně, děkuju.
Tatariho seems good profilovka, mě vždycky dostane. Moc za 1000 milionů followerů na TikToku a za 1 000 000 followerů na YouTube. Moc si toho vážím, díky. Ještě jsem chtěl zmínit určitě enjoythemovement.cz, najdete tam... Jaj, to je proma, ty vole, fú, to už nedávám. No hele, jinak fajn video, já se pořád rozhodu, no, kam bychom jako v lednu střelili dovolenou. A zase Mauritius v lednu prej není dobrý, protože tam strašně moc chčije prej v lednu. Ale jako hotel samozřejmě pěkný. A jim teda kolik stál, to je... Ne, škoda, že tam nezmínil, jako tady tam mohl zmínit cenu, si myslím, že bylo fajn, kdyby zmínil, kolik za ně platili na noc. To by bylo velmi fajn za mě. Definitivně bych to už uvítal.